Servus, vítám vás u dvoudenního videotypu na kole. Pojedu od Hallstattského jezera přes Gossause do Gossau, tam přespím a druhý den se vrátím k Hallstattskému jezeru. Jelikož jsem vyrážel v pátek odpoledne po práci, tak už jsem si nechtěl hledat žádné ubytování. A tak jsem se rozhodnul, že přespím v autě hnedka u Hallstattského jezera. To, jak se dá pohodlně přespat na madracích v autě, tak si můžete přečíst v odkazu pod videem. První zastávku, až pojedete od Obertraun směrem k Hallstattu, si udělejte tady na takovýmhle plácku travnatým, kde je krásný výhled na Hallstattské jezero. Můžete se rovnou i vykoupat. No a potom budeme pokračovat dál tady do toho údolí, tady za mnou, a budeme už jenom zase stoupat. Až budete šlapat do kopce, určitě přijde vhod zastávka u vodopádu řeky Waldsbach. Existuje ještě spodní vodopád, ale ten je možný navštívit tak, že když budete výjíždět z Hallstattu, dejte se doprava, dojedete k spodnímu vodopádu, ale pak je potřeba se vrátit zpátky na tuhle hlavní cestu. Když byste se chtěli vydat až k prameni řeky Waldsbach, tak my jsme tenhle výlet šli. Tady můžete kliknout na odkaz a podívat se na tenhle videotyp. No a já jdu zase šlapat dál. Musím teda říct, že od Hallstattu jsem nahoru k Krozealm, tak to byl očistec. Fakt očistec. Šlapalo se nahoru, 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 až když jsem dosáhnul vršku, tak jsem potom 10 minut jízdy sjel sem k Krozealmu. Tady jsem si dal oběd a teďka mě čeká cesta k jezerům Gossause. Sjíždím dolů od Rosenalm ke Gossause, užívám si krásné cesty, skvělé zatáčky, výhledy, ale teďka už jsem musel zastavit, protože ten výhled na ten Dachstein prostě stojí za to. Přijel jsem ke Gossause, tohle je Vordere Gossause, vzadu je Hintere Gossause, obě dvě jezera se dají
obejít, je to příjemná procházka. Pokud vás tenhle výlet okolo těchto dvou jezer láká, tak si tady klikněte na odkaz a dostanete se do článku, kde si o něm můžete něco přečíst a podívat se na náš videotip. No a já budu pokračovat dál do Gosau. Jsem v Gosau na konci prvního dne mého dvoudenního putování na kole od Hallstattského jezera přes Gosauze, Gosau a zpět k Hallstattskému jezeru. A první den, tak ten výšlap od Hallstattského jezera k Rozalm byla fuška, ale ten sjezd potom dolů ke Gosauze s výhledem na Dachstein byl nádherný. I ta cesta od Gosauze do Gosau taky jde z kopce a zítřejšek by měl být takovej pohodovější. Je to poslední den mého dvoudenního putování na kole od Hallstattského jezera do Gosau a zase zpět. Po snídani tak jsem vyrazil na kole podél řeky, je tam pěkná cyklostezka, ale za krátkou chvíli se cyklostezka spojuje s hlavní silnicí, je poměrně frekventovaná, díky tomu, že jdete od Gosau až k Hallstattskému jezeru stále z kopce, tak to ničemu nevadí. Teďka stojím u Hallstattského jezera, na místě, kde jsme na podzim s Bevi natáčeli díl s bydlíkem po Alpách. Je to druhý díl, kde jsme navštívili Hallstatt. No a já teďka budu objíždět Hallstattské jezero takhle z druhé strany a vrátím se zpět k autu do obce Obertraun. Takže já včera v tom největším vedru se drápu do kopce, abych se těšil na to, že se dneska vykoupu v Hallstattském jezeře a ono prší. To člověk nevymyslel. Podél Hallstattského jezera jsem se dostal až k vlakové stanici Hallstatt. Ta leží na druhé straně jezera a do města se dostanete lodí, která navazuje vždy na vlakové spojení, buď ze směru Bad Auze anebo Bad Geusen. Pokud byste si chtěli udělat výlet lodí a vlakem do městečka Hallstatt, tak tady se podívejte na náš videotip. No a já budu pokračovat dál do města Obertraun. Jsem zpět v obci Obertraunu. Tenhle dvoudenní videotip na kole se dá samozřejmě zvládnout za jeden den, ale buď to musíte mít dobrou fyzičku nebo minimálně elektrokolo. Ale pokud nepatříte mezi ty, kteří honí kilometry, tak doporučuji si rozložit tenhle výlet na 2 dny, stejně jako jsem tomu udělal já. Začnete v Obertraunu, vyrazíte k Rozalm, potom si jdete ke Gosauze, uděláte si okruh okolo Gosauze, přijedete do Gosau, přespíte a druhý den pokračujete k Hallstattskému jezeru. Pojedete okolo Hallstattského jezera větším obloukem, je tady několik zastávek na koupání, no a samozřejmě během tohohle dne můžete navštívit městečko Hallstatt. No a potom se vrátíte zpátky do obce Obertraun, kde jste nechali auto. Pokud tady budete zůstávat déle, tak doporučuji, abyste si jeli podívat na vyhlídku 5 prstů, která je právě v obci Obertraun. Tip na vyhlídku 5 prstů najdete tady. No a pokud se vám líbil
videotip, tak dejte like, sdílejte s vašimi přáteli, podívejte se na stránky dovolenafalpách.com. No a jsme i na Instagramu, Facebooku, tak všude nás sledujte. Budeme se těšit příště. Ahoj!